Takže vítám tě u dalšího videa z Hidden Adventures Deluxe a dneska se podíváme na třetí misi z Norska, která nese název 13. komnata. Haha. A vlastně je to celkově, myslím, že už 17. mise. Dobrý, jdeme okecat a pustíme si úkoly. Primární cíl? Zničit provoz na výrobu těžké vody. Sekundární cíl? Ukořistit dopravní prostředek. Jedná se o výrobní objekt životní důležitosti pro vývoj německé atomové bomby. Tomu odpovídá i posádka, vesměs složená z elitních jednotek SS. Hlídková služba je zajištěna dvěma strážnicemi a dále hlídkou uvnitř areálu. Další vojáci se nacházejí v budovách pravděpodobně poblíž vnitřní strážnice a zbrojnice. V objektu se nachází i garáž střežená dozorčím. Misi začínáme zde. Musíme, pokud možno nepozorovaně, proniknout dovnitř objektu, jinak si musíme vynutit vstup silou. Vstup do výrobny těžké vody je ukryt v sále. Provoz zničíme položením výbušnin na tomto místě. My si končíme ukořistěním nákladního vozu z garáže a odjezdem po cestě k městu. Myslím, že jsou celkem jasný. No, na to si teda vemu asi jen ty dva. To je to samostatné dvojče. Už na něj prdím radši na chudáka. Ten se teďka z toho musí vyležet, musí si poplakat, že mu zabili jeho dlouholetého bratra. Ale dobrý. Tak, dáme si teda Tonyho a Bazooka teda nebude potřeba pro tohletu misi. A dynamit mělo se, dám si radši dva, kdyby náhodou. No, náboje bych mohl si trochu doplnit, že? To by trochu chtělo, doplníme. A ještě Williamu doplníme náboje a myslím, že bychom mohli takhle začít misi. Takže jdeme na to. Uvidíme, jak to půjde, snad to půjde líp, žádný technický problémy tady snad nebudou, doufám. Já se zase přenastavil počítač, moment. Možnosti hry, ale hovno, co zase dělám. Tak video, to zase dělám blbost. Já jsem zase dneska trochu mimo. Omlouvám se za to, tak jo, tady. Mko, já se to... Taky nejlepší dát prostě mapu na Mko. Tak, dobrý. Takže následovat Tonyho, OK, a home. Následuj. Tak, a jdeme tam, uvidíme. Tohle mi si zase tak až nevybavuju, nevím, kde jsou ty hlídky, ale už to víme. Dobře. Máme se mi nepozorovaně, jenom to vynutit silou, já mám rád akční, teď mě malem zabili, nezabijou určitě, dobrý. To bude taková zkouška. Nemám rád akční, nemám rád takový moc, jakože pomalý, prostě potichý, že my se prostě cíl. Vystřílet a zdar. To je takový nejlepší prostě, no, než se krejt zbytečně, nebo to, no. OK. Takže ještě jednou. Cože, jak mě mohlo zabít? Ty vole, tam zastřelil ty mrtvoly a proto... No, to se no, prostě, to začíná začátek hnedka, musí mít nějaký chyby, no, bez toho se to nemůže obejít, že jo. Bez chyb prostě to není. Tak ještě jednou. To se zvládnu už nějako líp. A zase jsem se nedal, aby mě sledoval, dámy a pánové, to jsem neudělal ani předtím. To bylo třeba tím, že on střelil i ten, William, a tím pádem měl jakoby dvojitou sílu. Takovej kousek je a on nemůže mě následovat, jo. Ach jo, to mají divně udělaný, ale co, čerto, vem, je to stejná dobrá hra. Ty vole, ale tak teď už mi to začíná srát, dámy a pánové. Omlouvám se ty výrazy, ale vidíte to. Jo, mi taky vlastně říkali si ukázce, že tam jsou nějaký ty elitní vojáci, takže ono asi to bude jaký možná tím. Ale taky to je tím, že já fustřím ty mrtvoly, že jo, jako on než spadne, že jo, tak já do někoho střílím a tím pádem nestřílím do toho za ním, ale... Následuj mě. Uvidíme, přijde se to tady úplně krásně, jo, poprvé, teď to tady musím takhle kazit. Pojď, mám furt STGčka to vypadá. Ty vole. On mě střelil můj, ne zase. Vylijeme, kurva, nestříli po mně, ale po nich. Prdele. On teoreticky po nich střílel, no ale... No, já to tady uložím. Nevím, jestli to teda bude nejvhodnější, ale uvidíme. Tamhle ty dva musím odkráglovat. Zatím podařilo. Vítečně. Tak. Uložit znovu. Proč ne? Když máme
umožení, kolik chceme. Dobře, teď to tady asi strašilo vystřílili, že mapa kvůli toho objektu, kde to máme zničit. Asi. To tak udělám. Tak. Půjdu teda sem to se podívat a uvidíme. Jestli tu ještě na nás nikdo nevyjde. No, uvidíme, uvidíme. Uvidíme. Protože to se nikdo ani není, ne? No. No, a ti to je pražené. Tak, tady bude určitě u tohohle auta, to je jasné, to tam sám říkal. Dobře, ještě jeden, výborně. Tak, tohle vyšlo zatím dobře. Můžeme pokračovat ve své dále, umří. Se sem stane, trefil, to je jedno. Tak ty plány, tady to budou, prohledáme nejdřív. Co tady vystřílet, nebo tady nikoho nechávat, je to zbytečný, že jo. Proč to nevystřílet, když můžeme? Tak, je to vede ven, že? Jasné, tak půjdeme dále, půjdeme sem to. Tak tady bude nový, že jo? No jo, už mají jinakší uniformy, no, je to vidět, že to budou nějaký ty, už ty lepší. Tak to zase vede ven, že? Jasně, dobře. Tak, ale to vede už do toho... To vede k té těžké vodě, nebo jak tomu říkají, ne? Už to tak vypadá. Tamhle jsou nějaký odstřelovačky, nevím proč. Co ty brny, to se... A dá se to vzít, výborně, Panzerfaust, ty jo. Panzerní pěstí, to bych nečekal. Ale dobře. Tak, uložíme. A jdeme dále. To je ono. Proč tady jsou všechny zbraně takhle? Co tady je v té krabičce? Asi na to nemůžu vzít, tak počkej, já zkusím si Williama. Se tak zaseknul, ne chlapec? Počkej. Jo, dobrý, on byl otočený, já jsem se tak trochu... Dobrý, nevím, to řeší. Tak, ukážte v té bedně. Ale nech ty nebe rozstřelačku. Mám tu bednu, a co v ní je? Granáty, aha, To jsme úplně přesně nepotřebovali, ještě to jsem taky nechtěl. Tak, dobrý. Jdem dále teda. Tady to teda je volno nebo není? Já se tiž nejsem jistý. Ale vypadá to, že to asi bude ono, ne? Zkusím jít sem to, co komu to nás to zavede. Ne, tak to baví možná sem ještě. A moment, u nás ten William nesleduje, bacha na to. To zbyš bez něj, chlapce. Tak. Následuj. Dobrý. To je prohráme ty tunely. Vypadá celkem pěkně, dámy a pánové, mi přijde. Dobře, to si tady s tím vyhráli, no. Fakt, ta jednička je prostě úplně... Výborná! Teď jsem to tady postral. Nevadí. No ježiš, takovou dálku. To je jedno. No, říkám, prostě ta jednička fakt se vyvedla mrtě, no. Nevím, prostě mi přijde strašně dobrá a... Prostě jako originální, jako... Jako příběhové, že jo, je to takový prostě typický, no, plníte mise, zabijte, dobře, ale jak je to zpracovaný, prostě fakt tady Češi si dost vyhráli s touhletou hrou, no, co na to víc říct. Ale dobrý, nemám to teďka řešit, už jsem to říkal hodněkrát, teď hlavně musím odkráglovat, on tam ležel pěkně, dobře, ty vole. Tak tohle jsme asi tady u toho objektu, protože tady už vidíte, že se ta hlídka zase trochu stupňuje. Takže myslím, že se blížíme, že tam to nebylo ono. Tak si pak máme snad nás tady čekat dále. Další hlídky. Se bojím vystrčit rypák, aby mi ho náhodou neustřelil nikdo. Ty vole, no jo! Tak to ne, tak to ne. Těle, vypadni! Tak nic. Tak teď mám ještě geniálnější nápad. A to takovej. Mám ten Panzerfaust, tak proč ho nevyužít, si to trochu divně, ale využiju ho takto. To by mohlo pomoct, ne? Co myslíte? Pokud se tam odpálím sám. Víte, že jsem se odpálil sám. Ale já si myslím, že to zabilo všechny. No výborně. Takhle teď ten za mnou, no. A jinak by to šlo. Takže dobrý. Trochu z dálky to tam fouknu. Dám tady bude se tam netrefím, to je blbost. Tak bych se mohl trefit. Snad. Ale by i tak mělo zabít, ne? Tak, uvidíme. No. Moc teda v tom nedávám, že... Je to zabilo. To teď vylez, ne? Neřív. Nechci by mě zase dostal ze zadu, tyjo. Výborně. Tak.
Dobrý. No, sice na těch pár vařených pokusů to celkem dopadlo dobře. Takže uložit. Tak co pak máme teď bedně? Další. Je dynamit jsem za, super, jsi ještě. Ale to ten kulomet, omám vystřel, omám se. To je ten kulomet dobrý, super. Tady v tom brnu si asi dít nemůžu. Co tam je dalšího? A Panzerfaust, výborně. Si to ještě dovybavíme, tyjo. Tak a co tady v Tibetě? Taky Panzerfaust? Ne, to už jsou se nerozumím, protože už jsme plní, dobře. Vememe si Williama, zkusím to s Williamem něco tam pobrat ještě. Tak, vem to, ne, teď. Ne, jenom za ten kulomet, a teď to už neveme, že? A, počkej, on už se tam k tomu schýl. Jo, dobrý, hele, tak co to je? Panzerfaust, výborný, já si teďka použil ten kulomet, ten bych mohl, ne? No to je ten, to si musím ale lehnout, to je jako škoda. Tak to je škoda, to se používat nebudu, to je zbytečný zase, že jo. OK, takže jdeme pokračovat dále. Takže, hold. Uložit. A jdeme. Ale začala se hudba, to značí, že tady něco se blížíme k ničemu. To je už možná ono. Kde kdo je? Tamhle, dobrý, fuj. Ale jsem skoro mrtvej, no, výborný. Tak, ten je taky mrtvej, dobře, jsme ho vyřadili, když jsem skoro mrtvej, já nevím, jestli to má vůbec cenu hrát, stačí jedna rána, jsem mrtvej, ale... Uvidíme. Nebudu to vzdávat, že hnedka. I když je to prakticky prohraný teďka, u mě, protože mě určitě zabije. No jo, teď jsem to říkal. Nevadí, ale. Ještě jednou. Tam utrefíme nožičku, parchantoj. A chyba to, že je mrtvej. Teď toho blbečka odkráglovat, pojď. Tak, výborně. Půjdem dalej. Ty vám tady to nemá radši. Jo, tamhle, oni to je ta tma, to je trochu těžký rozpoznat, ale... Ale snad to dobré. Tak, co tady toto? Nikdo tu není. Žádný pán tu není schován, no dobře. OK. A tady? Taky ne. Tak, tohle teda je asi ono pravděpodobně. Uložíme. Dáme dynamit a vypadneme pryč. Jo. A rychle pojď. Vyrijeme, jdeme, utíkáme. Musíme to zvládnout, nevím jak bude velká exploze, takže... Já se pokusím co nejdál dostat, ale já si myslím, že bude dost velká, nevím, jestli to stihnu, no. O ne, utíkejme. Nemůže jí. Tak onem, pojď. Už to vybuchuje. Musíme se mít menší sekání, ale dobrý. Ale splnili jsme to, ale... Ježiši, to je zase úplně naschvál, ne? Aby prostě, když budete utíkat, tak aby vás mohli zasáhnout, to mi je úplně jasný. Co nás vystřelilo, nechápu, ale to je jedno. Tak, a utíkejme ještě jednou teda. No to možná vícekrát, než to splním, ale snad moc ne. Tak utíkejme. To zvládneme. Musím dát bacha teda na tom toho, co tam bude, no. Co bude nahoře na tej právě. Co to zase čeho tak stěká vždycky najednou. Kdo tam koukal, tyjo? Kdo ho zabíjil? Ty kurva jedna strana. Ale jo, už to šlo. To byl tam ten týpek, co tam běžel, že jo? Já jsem mu začal zastřelit. A teď jaksi tam nebyl, no a potom zabil toho Williama, ale to je jedno. Ještě teda jednou, no, jak říkám, bude to vícekrát, ale tak... Hlavně, že už se nám to tak nějak podařilo. Částečně, pojď uvidím ho, neuvidím. Pardon, tak kde je? Tak. Je takhle tady samostatně. Ale on skočil ze zhora, jasně. Tak, dobrý. Či ten jeden by měl sem přijít, ne? On tam čeká. Jo, je tam furt, ne? Tak. Dobrý. Uložit. A budeme pokračovat dále v útěku. Jo, co dělám vlastně, už to...
Počkej, Emko, blbost, tak fou. Zas neslyšíš. Nasleduj. No, jdeme, honem. Honem, honem, tak tady. To jich tady ještě tady venku. Že by to nikdo nebylo, to se mi nějak nezdá. O jo, ježíš, jako bych to neříkal. A tam toho nezabije, jo? Williama. Dobře no. To se dá úplně čekat, no, protože aby to prostě ještě bylo na závěr trochu oblíže, že jo? Kde byl? Tamhle byl. Jo, dobrý. A tamhle další. Chlapec, málem jsem ho neviděl, dámy a pánové. Nevím jak vy, ale jsem se ani nevšiml. Až na poslední chvíli. Se mi to tady ještě chtěl prohledat, protože jim vám pak můžu dostřelit ten náklad a to taky není pěkné moc. No, snad v pohodě. Jo, moc ano, William nešel, já jsem volal, jsem mu nedal, no dej, no. Tam to je kousek, že tam dojdeme, ale... Ale uvidíme, jak to teďka se vyvrví. Snad dobře. Teda pevně v to doufám, že dobře. Tak. A můžem teda věc se odjet, snad. A proč se to tak stykalo, tyjo? Můžete mi říct, proč se to kouše zase v té ceně? Co to je? Jo, je to fakt tím zvukem, zase to neseká, víte? Už to je plynule. Prostě zvuk tady dělá strašný problémy. Ale víte, zvládli jsme to, takže... Jo, dobrý, takže doufám, že se vám to líbilo, dejte palec nahoru, můžete to taky video sdílet, můžete dát nějaký pěkný komentářek a těším se na vás u další mise z této výborné hry, takže čusl.